Yes, do so. Zone perimeter, switch to surface scanning. Surface scanning on. Activity nominal. What? No hospitality today? We have contact. 2 o'clock, closing in. Sit tight, we got company. Jesus Christ! I can't believe I'm out in the shit on my birthday. I'm supposed to be doing blow off a stripper's ass right now. Man, I hope you got me a good present, Stone. All right, Alpha, listen up. Bravo team was protecting a scientist in one of the old museums in Cairo, but HQ lost contact around 0900 hours. Mensa wants to fry the Earth, and we're protecting a museum? This guy thinks he can figure out how to power up the time lock. Bullshit. Research don't kill aliens. Big guns do. Whatever. Time machine or no, Bravo's out there alone. We get in there, we recon Bravo, we go home. If everything goes tits up, the professor is our top priority. Are we clear? Clear as gnar shit. Rodriguez? Warning, warning. We've got incoming. Take evasive action. Vypadá to, že to nemohlo dopadnout líp. Jsme tady obklíčeni kozatou služkou a nějakým negrem, který spálí zemi. Nicméně, vítám vás u našeho prvního dílu ze hry Sirsen 3. Já jsem Jura a jsem z kanálu MS Gaming a tady ty vaše lidi jsou Váša a Naruty z kanálu Rage Boys. Čau kluci. You get problem with Master Chief? Huh? A Váša a jeho keci opět? Fakt. No. I'm not a black guy like you. Chceš dostat od Negra s Afrem? Nicméně, než tam půjdete, ano, tak tady se stavte s naším kamarádem Kuliočkem. Bom! More ketchup. Ketchup. Tak pojď, Vášo. Jdem si zahrát fotbal. Do doběhu. Hej, hoči, já tam... Hej, Juro, vidíš tamhle v dálce, ten secret? Kde? Tamhle jak to zeleně bliká. Tam dole bliká něco žlutě. Jo, ne, tam. Ne, jo. Vidím to. Vidím ten secret. Paržur. Tak, už to nejsi... Vy se sprintovali. Teď je to Assassin's Creed. To jak se tam dostanem? I think we're... It's a trap! Dammit. Ne, neposuvuj mě. We're gonna die here. Vášo, hrašou stejně ty kriple. Až mám problém, já jsem se sekl v balkóně. Čau, Juro! Mám 9 životů. Hi. I help. How is going up there? Ale já vylezu nahoru. Tak, enough of this shit. Let's play. To je docela sranda, že my nemáme ten... No jo, my nemáme to kladivo. Jdem nahoru. Já musím jít nahoru, já nemám tady žádnou zbraň. Já taky nemám to kladivo. To bylo tady? Ne, to bylo... Přijde to úžasné titulky. Tak nechod dál, ne. Já jsem tady. Já až to je. Boha. Mám své kladivo. A já taky. Mám 9 životů. Já mám 48. Tak mám 50, to je lepší. Zajímalo by mě, kdo dabuje Sirius Sema. No přece bez ty. Ten by zněl značně jinak potom. To jo, no. Zněl by jako teplouš. Ahoj, zdravíme bez tyho, jinak. Nicméně, o čem je hra s Sirusem? O tom, že vlátíte záky, jak předvede tka, ano, jak převede Váša. Já jsem zase nezapnul to PvPčko, já se na to vykašlu. No to je dobře, vy se nechceli furt zabíjet. Sledgehammers and big
Doom guy. Mám secret. A já tam zase nevyskočím, hej. Tam se stačí o to jenom nějak op, kam oh. Letěl. Taky na speeděnci tady, ty vole. Sakra. Tak tohle byl nejlepší bug v mém životě, kámo, já chodím po vzduchu. Jo, jinak, jinak pro lidi, co neví, tak teďka vyšla hra Talos Princip, z Principu, která je od stejných tvůrců jako Serious Sam, tak si všichni určitě říkáte, že to bude další výmazová střílečka, ale ona je to logická puzzle hra. Vypadá hrozně vtipně vás sledovat. Jdi první. Ne, skrce uzdi a já, teď se skrčíme uzdi a já nevím, že jo, mám ho. Jo, tak teď ty. Ale teď já se skrčím tobě. Nemi, já se pak dolů. Vypadá se vás. Ten speed je hrozný. Já tak Vášo, dělej, já ti chytnu. Vášo, tam ani nevyskočí. Fuck it! Jdeme dál. OK. A tentokrát mám roku. A tady máme další kamarádku, očko. Jak pak budeme říkat Gnaru? Musíme jim vymyslet nějakou pěknou přezdívku. Komu? Gnarům. Kuliočka. To jsou kuliočka, to je Mike Wazowski. Uh-huh. Mike Wazowski trochu mě na steroidech. Mě spíš připomíná i Davida Hasselhoffa, ale... Prostě tady ten díl se bude jmenovat Mike Wazowski na steroidech. Tady jsem. Jo, hej, tak to je dobrý název, ty vole. Juro! Juro, geč! Majko Vazo steroido. Nějaký ukřičený týpek tam byl. Malo, to je besty. Ty vole, já zase nevím kudy má tady. Tak tohle, já si jdu sem, tady. Jo, tady je ten secret. Myslíte, že bude besty takovej skvělej kamarád a bude se na svým novým super eber notebooku dívat na naše video? Ten takt, jo. Aby jo, ty jsi šílený, ale. To je šílený. Tak, ne, zase díra! Mám tak. Ty bodky, takže dáme a máme, máme bodky, už jsme nahý. A my když jsme dál, já jsem pořád částečně polonahej. Jo, jako. Co má? Tam má nějaký, tam má nějaký, tam má nějaký týpek. Ne. Vesty. Ty jsi mu vyrpal srdce. Počkej, Vášo, ty to kladivo držíš velmi zajímavě. Aha. Kladší ruka. Vidíš to tu ruku, jaký má úplně mimo. Ano, já to držím normálně. Jo. Já jsem celý normálně držíš. Vášo, je tady nějaký skurvený úplně jedinej, vole. A já, pokud to já repuju. My Spartani jsme zvyklí držet pulzní pušku, ne nějaký kladivo. Každý, a takže vy jste byl jsem tak luči a držíte to. A co jsem potom zvyklý držet já, když jsem ženská, he? Damn it, Independence Day here. Widescreen. Jo. Flashbang, everyone down. Tyhle kameny na mě padají. Já si tady, z toho třetího pohledu je to velice zajímavý, ale štve mě to. Nějaký, proto používám first person. Tak, protože i lidi by to štvalo. A jsme teďka. Teď spadl tady barák, no a co? Myslím, že what the fuck, proč jsem neměl? Ahoj! Give me your heart, give me your heart. I got his heart. Give me your eyes. Řekl bych, že takhle vaří nějak hladká hruška. Máme někomu pár srdcí, pak, jo, pak tady máme nabitá fakcí. Vášo, nemám to zase náhodou pokud, že držím... Jo, mám to zase pokud, že držím v ruce, jak to srdce, tak to oko. Jo. Uka. Minule jste měli hlavu. Jo, ty máš furt to srdce, když sprintuješ. Vem kladivo do ruky. Jo, já to mám buglí, jak když já to oko mám pořád. Jo. Ne, to není oko, to je tvoje třetí bub. Jo, trošičku větší, ale. Bože. Počkej, Vášo, pojď sem do tady tý místnosti. Ano. Přežili jste hlava. Omřel jsem, já mám 11 zápech. Já 36. A kurva. Hej, kudy, já už to nepomíl, jo tady. Ale tamhle jako jsem se pro... Tam jsem už byl. Where is the way? I přes tělky armory mám 11 zápech. Oh, už 21. Pojďte si sem stoupnout. Sakra, jsem se netrefil. Ono to stejně vybuchlo.
No, protože se do toho vystřel. Od kdy má tady, už se tady to hřba. Od kdy má 50-kovej desert 10 run? Od té doby, co vymysleli Siriusema. Okej. Já! Sedí. Od té doby, co vymysleli Siriusema trojku možná. V žádným předešlým díle nebyl, to nebyla žádná vůbec pistole, ne? Jo, revolver myslím, že tam byl. Jo, ale to byly jenom duální. Mám otičko, chytej. Máš, já ti pomůžu, jo? Nevadí? Já? Teď někdo pomůže, já mám se MHP. Jim your eye. Tak jdem hrát spal, nebo vybíjenou. Narutis. Tak mě to spadlo. Dža. A prej, Sirius se nepadá. No, když jsi tady. No, tak mě to v oko spadlo. Aha, to oko, musíš, když spadla hra zase. I have lost my eye. A ne, a Jurajo se sekající se v Skype. Můj. Jak můj sekající se Skype? Ty to slyšíš taky váš, jo? Nope. Aha, tak to divný. To smutný. Jak dlouhý chcete ty díly dělat? Nevím, no, to má 11 minut. Tak jinak jako ještě jste nezdělili, že to bude jakože kompletní walkthrough celou hrou. Tak ty jsi to sdělal. No jasně, když, taky když je to asi, když je to let's play, tak normálně no, let's play je. Let's play není. Let's play je průkud celou hrou. Možná. Já si jdu pro secret, ty mějte. Ale let's play je tak humusný slova. Jako tvoje máma. Ježišmarja, tenhle ten Parjour Secret je taky hovadina. Oj jo, jsem sem skočil na první pokus. Kam jde? Aj já! Fuck. O, a teďka všichni nahoru. Jo. A proč? Všichni nechte mě to narazit! Fuck, a to nedal zase. Nechte mě to ostřed a všichni byl tady. Come on, hilfe. Ono když je odbuchneš všechny najednou, tak za to je ten achievement. Ale. No právě, proto já to chci udělat. Čekaj. Jo, jsem tam. Jdu si pro secret. Au. Jo, boom. Tady jsem umřel. Tady jsem umřel. Nesmíte se toho bát, jako já. Já si zatím jdu pro secrety. Já už jsem našel ten secret yard. Jo, tam máš i secret, jo. Oh shit. Že na tebe naběhnou kléři a třikrát za sebou tě zabiju. Mě ne. Mě jo. Na mě tam nevyběhli. Oh shit, já spadnu. Pořádně tam běhaj. Jde, já mu jdu naproti. Tady byl. Aha. Ach jo. Je tady je secret, tak. Ale ještě běží jeden. Jsem mu viděl, že zajel do země. Aj. Au. Prý si zajel do země ty. Já mu chci podat přátelskou ruku, jeho bobě a hledám ho. Čekejte. Za chvilku. Tak dostaneme, musíme najít, kde se to uloží. Má to 13 minut, myslím. Ne, ne. To uděláme půl hodinový, ne? Ty blázen, ne? Znáš Jurův upload. Já, a navíc ty videa upravuju, ne jako na Rotis. Hele jo, neser má. Vy si to točte třeba po hodiny, ale já za chvilku tady, až tady se to uloží. Teďko nechci uložil jsem, ne? Aha, takže... Nardis běž stejně dlouhý díl jako na, že jo. Takže pro tenhle díl by to bylo určitě všechno. My doufáme, že se vám to líbilo. Pokud ano, můžete dát like nebo odběr určitě na oba kanály. Vaše tam můžete ničit nebo co. A nezapomeňte nám poštou poslat mistra Jodu. V popisu videa bude ten, no v mém popisu videa bude ten odkaz na tady těch párku channel a tam najdete. Pokud já na to vlastně zapomenu, tak tam bude odkaz na ten váš channel. Ale známe můj najdete paměť. A tam najdete no, recept na zapečené kuře se syrovým bramborem. Tam najdete vlastně druhý pohled, který natačí tady ta kozatka. A Nartis, pojď, jako předtím. Ohni se. Wait for me! Koukejte, vidíte to? Master Chief, vidíte to? Počkej, vidíte mám, to? Mám výstřih vůbec, nebo nemám? Máš výstřih, máš o tebe, si vidíte takhle ohlího. Já to nevidím. Já to vidím. Hi, guys. Hi, guys. Takže, my se s vámi loučíme, rozběžte se. Nazdar, zítra, příště, nikdy. A u dalšího videa, čus.